Ahoj, já jsem Kuba Hrouda a tohle je Zobák, podcastová série České společnosti ornitologické, kde se bavím hlavně s mladými lidmi o jejich ornitologických výzkumech a nebo třeba ochranářské práci. Dneska se koukneme na to, jak se společně žije ptákům a lidem v jihovýchodní Asii. Přesněji, jak lidé zasahují do ptačího života, ať už záměrně nebo nezáměrně, a jak to různým ptákům může dost pomáhat, ale taky fakt dost škodit. V první části budu mluvit s Honzou Greenwaldem, který zkoumá urbanizaci ptáků a několik měsíců kvůli tomu strávil v Indii, kde zjišťoval, jak jsou rozdíly v lidské zástavbě propojeny právě s množstvím různých ptáků. A přitom si rozhodně dost užil indickou přírodu i kulturu. V druhé části se pak posuneme ještě o kousek dál, k tématu, které je ale o dost smutnější. S Nelou Tesařovou, která sledovala ilegální trh s chráněnými ptáky v Indonésii, se budu bavit o tom, jak velký problém to je a jak dopadá na některé divoké populace, ale i o tom, jak by se možná dal vyřešit. Ještě předtím tu mám ale krátký výběr novinek z přírody, které by vás tento týden neměly minout. Je jaro a to znamená, že spousta ptáků začíná zpívat a hnízdit. Třeba ta pěnkava, která tady celou dobu křičí nade mnou. A je tak super čas na to je poslouchat a z bezpečné vzdálenosti pozorovat. Třeba na některé z vycházek k vítání ptačího zpěvu, které zrovna teď koordinuje ČSO. Můžete se zapojit i do některých z projektů občanské vědy, které zrovna běží, třeba do mapování strnatých nářečí, o kterém v našem podcastu naposled mluvila Tereza Petrusková. A nebo, pokud ptáky poznáte fakt dobře, i do liniového sčítání druhů, hlavního českého projektu pro sledování změn v populacích ptáků. Právě změny v populacích ptáků dost souvisí s většími změnami v přírodě i atmosféře po celém světě a v brněnské firmě SAB Aerospace se proto zrovna teď dokončuje evropská družice, která by měla právě takovéhle změny spolu se stavem lesů, rozdíly v uhlíkovém cyklu nebo drobnými pohyby zemského povrchu dost detailně sledovat. Přidá se tak k dalším satelitům z projektu Copernicus, díky kterým můžeme ochranu přírody zakládat na přesných datech a důkazech. Krom přírody se ale taky mění i zákony o její ochraně, i když někdy ne úplně k lepšímu. Zrovna teď se ve sněmovně schvalují novinky v zákoně 114 o ochraně přírody a krajiny. Nová verze sice třeba zakládá nový národní park Křivoklátsko, spousta pozměňovacích návrhů by ale naopak i současným národním parkům docela dost uškodila. Správy národních parků by mohly mnohem méně rozhodovat o tom, jak se v parcích bude hospodařit, jaká místa budou nejvíc chráněna, nebo kde a jak se v divoké přírodě budou kácet stromy. Třeba Šumavský národní park už se těšil na to, jak se v budoucnosti zařadí mezi Yellowstone nebo Serengeti a další slavné národní parky, které alespoň ze 3/4 lidské hospodaření přímo neovlivňuje. Teď ale hrozí, že se spolu se změnou zákona docela zásadně změní i současné plány hospodaření a Šumava se do tohohle dost hustého klubu možná nikdy nedostane. Přitom jsme dost nedávno krásně viděli, jak může bezzásahovost i během kalamit ve finále mít skvělé důsledky, i když to chvíli nemusí vypadat úplně krásně. Dneska je pomalu se obnovující les úžasným prostředím, třeba pro datlíky tříprsté nebo tetřevy hlušce, kteří bývali skoro na vymření, ale teď se jim v bezzásahových zónách daří tak dobře jako už dlouho ne. Ležící mrtvé dřevo je pak zas důležité pro spoustu vzácných druhů hmyzu. I kvůli tomu proto dneska ČSO společně s dalšími organizacemi pro ochranu přírody posílá některým politikům otevřené dopisy o tom, jak zásadní problémy by mohly některé změny v zákoně způsobit. Můžete je najít na našem webu i sociálních sítích. Teď už se ale pojďme přesunout na Mohelský mlýn, kde jsem se na posledním setkání Ornitologické akademie bavil s Honzou Greenwaldem o jeho indickém výzkumu urbanizace. Dneska tu se mnou sedí Honza Greenwald, který strávil hodně času v Indii výzkumem toho, jaký má vliv urbanizace na tamní ptačí společenstva a jak právě se mění třeba druhová skladba ptáků, kteří žijí v okolí indických měst. Ahoj Honzo. Čau podcaste Zobáků a Kubo. Je mi ctí tady být jako host. A tak to mě zase jsem zvědavý. Mít tě tady jako hosta. Jsem taky zvědavý. Honzo, jak se ti líbilo v Indii? No, líbilo se mi tam pár věcí, dost věcí se mi nelíbilo a celkový vyznění bohužel spíš negativní z té země. Ptáci úžasný, lidi úžasný, ale tam spousta věcí, které člověka dost překvapí, zklamou a... Co třeba tě takhle zklamalo, překvapilo? No, tak všichni víme, že Indie nepatří mezi úplně nejčistší země na světě, spíš naopak, no a přece jenom, když to člověk vidí na vlastní oči, tak je mu z toho fakt smutno a asi ho to i trochu překvapí, přestože je na to připravený a přestože já jsem byl třeba na Srí Lance, kde taky nakládání s odpadem není úplně perfektně zvládnutý, spíš taky jako dost špatně, ale ta Indie je přece jenom trošku jiný level, no.
Takže když pomineme to, jak to tam vypadá s odpadky, to, že se tam spousta bordelů válí vlastně na každém rohu, tak počítám, že to možná jako není zas tak špatná země. No jo, tak jak jsem říkal, lidi jsou super vstřícní, až na to, že teda, když tam procházíte jako turista po ulici, tak máte mnohem víc pozornosti, než byste asi chtěli, ale jinak lidi super vstřícní, na ptačí život, země velmi bohatá, no a když milujete pálivý jídlo, tak si tam taky přijdete na svý, když ho nemilujete, tak jako já, tak s tím máte spíš problém, ale to už je moje osobní věc, no. Tak jo, když odhlídneme trošku od toho jídla, který možná nemohlo být úplně nejlepší, nebo nemuselo být úplně fajn, a přijdeme k těm ptákům, kteří aspoň bych doufal, že byli teda výrazně lepší než to jídlo. Určitě. Co se tam týče těch ptáků, tě tam zaujalo nejvíc? Nejvíc, co by mě zaujalo, tak asi to, jak moc jiný druhy tam najdete právě v okolí těch lidí. Když si takhle vybavím, no ono to je těžká otázka, já jsem těch ptáků tam viděl 298 druhů nakonec, takže přece jenom vypíchnout něco, ale teď mě jako první napadlo, že třeba my jsme tady zvyklí, jak luňáci hnědí jsou plachý pták, který před váma uletí na jako ne-li stovky, tak maximálně desítky metrů, nebo teda minimálně desítky metrů, tak v Indii je to úplně nejběžnější dravec. Ve městech je to teda úplně běžný pták. Jako povtolky u nás třeba. No, ještě běžnější. Tam není vůbec výjimkou, že vykouknete z balkonu a vidíte opravdu doslova desítky luňáků hnědých. A fakt tam fungují jako takový přirostlý holuby a třeba tam se živí na mršinách nějakých jako přejetých hlodavců a tak. A jsou tam fakt všude, no. To je třeba věc, která asi člověka zaujme velmi rychle. No a co jinak? Jinak jako celá řada strašně zajímavých druhů, ale to bych měl teďka tady nad tím přemýšlet, tak to asi vydá to rychle napadá, jestli třeba to, kolik je tam těch luňáků, je nějak propojené s tím, kolik je tam těch odpadků, protože určitě. Dokážu představit, že v těch odpadcích se taky najdou. Jo, určitě. A my jsme se s jedním známým bavili, že vlastně odpadky hrozný na pohled, hrozný trošku na čich, ale jako kdyby jsme je odstranili, tak spousta těch ptáků má vyloženě problém. Jo, a nemá tam co žrát. Ty odpadky jsou neuvěřitelně bohatý zdroj potravy pro ty ptáky a paradoxně já si myslím, že některý ptáci tady u nás v těch evropských městech tolik nejsou právě taky mimo jiný kvůli tomu, že těch odpadků a toho organického materiálu v ulicích moc není. Jo. To vlastně víme, že když nám odešly hospodářský zvířata z měst skoro úplně jako spíš na periferie nebo zkrátka čím dál tím víc jsou nějaký vnitřní chovy. Případně konce jsem četl zajímavou studii, že tam, kde někde myslím ve Španělsku, tak tam udělali to, že začali zahrabávat koše, že jsou takový ty podzemní koše, že jo. No a normálně ukázali, že tam, kde zavedli tady ty podzemní koše, tudíž jako nejsou to takový ty, do kterých se dá vlízt ze zhora, tak tam je méně vrabců domácích. Takže oni ukázali, že jednoznačně jako ty otevřený koše jsou pozitivní pro ty vrabce domácí. Takže jako, já si myslím, že tady ten bordel v těch indických ulicích určitě je pro mnoho těch živočichů zcela esenciální věc a to, že tam jsou v těch počtech, ve kterých tam jsou, tak jednoznačně s tím souvisí. No. Ono to trošku souvisí i s tím hlavním cílem tvé cesty, s tím, co jsem vlastně trošku nastínil už v tom úvodu. Můžeš nám to nějak rychle popsat? Co byla ta hlavní věc, kvůli které ses tam vydal a co jsi tam vlastně chtěl takhle zjistit? No tak mě umožnila tu cestu grantová agentura Univerzity Karlovy, kde jsem si podal projekt, který se měl zaměřit právě na to, jaké faktory ekologické ovlivňují ptáky v indických městech a trochu nějaké přesahy do té sociologické stránky, prostě jestli to nějaké ovlivněné tím, jestli zrovna v tom městě žijí spíš bohatší nebo spíš chudší lidé. Bohužel zkrátka na místě se ukázalo, že
zkoumání zrovna tohoto jevu bylo dost omezené, protože tam ty lidi bydlí jednak dost namíchaný, jako různý vrstvy, řekněme, ty nižší po tu střední a ta vyšší vrstva, ta bydlí úplně jako mimo to, jo, abych možná na začátek mohl jde totiž o to, že v Evropě, v Americe a myslím, že i v Austrálii je vyzkoumaný to, že prostě ptáci jsou, nebo biodiverzita je dost navázaná na socioekonomický status dané oblasti a že v podstatě čím bohatší, jako čím vyšší je příjem těch domácností v té oblasti, tak tím víc je tam ptáků, nebo teda obecně biodiverzity, což je docela zajímavý, no my jsme to tam chtěli vyzkoumat, ale v té Indii se to ukázalo jako dost velký oříšek. Nicméně ty tropy jsou z hlediska urbanizace ptáků, tedy výzkumu ptáků ve městech, velmi podhodnocený a proto je dobrý tam ty ptáky jezdit zkoumat, i kdyby šlo jenom o prostý popis těch společenstv. Nám se tam podařilo najít nějaký i zajímavý ekologický spojitosti mezi teda tím, jak to město vypadá, nebo jak je velký a tím, jako, jaký ptáci tam žijou, nebo kolik jich tam žije, což jako nás potěšilo, že nakonec se to podařilo. No a zkrátka do tropů se vyplatí ptáky jezdit zkoumat celkem skoro ze všech ohledů, protože přestože je jich tam nejvíc, tak toho výzkumu tam není tolik. Jaký byly teda nějaké hlavní výsledky toho tvého výzkumu? No tak ukázalo se nám například zajímavá věc, to, že víc jedinců ptáků bylo v menších městech s větší populací, což na první pohled se může zdát divný, že víc jedinců je zaznamenaných zrovna tam, kde jako je vlastně víc lidí na jednotku plochy. Ale když se na to člověk podívá z nějaký širší perspektivy, nebo prostě, když si to zase necháte projít hlavou, tak vám pak vám dojde, že to je celkem jasný, nebo zdá se to jasný, proč by to mohlo tak být. A to protože nejpočetnější ptáci tam jsou takový generalisté, ty, co právě požírají třeba ten odpad, jo, nebo nějaký organický odpad, nějaký takovýhle věci. No a tihleti ptáci asi jako ta naše teorie je, že prostě tak, tím, že tam je těch lidí víc, tak je tam i víc těch toho organického odpadu, který oni můžou využít jako potravní zdroje. No a to se teda jako ukazuje, jako že by to tak mohlo být. Ukazují to i další výsledky, třeba to, že nám vyšlo, že větší počet těch ptáků a větší procento ptáků na těch našich sčítacích bodech, které jsme tam měli, takže jsou generalisté potravní a celkem jednoznačně to bylo podpořené. To ukazuje na to, že opravdu v těch indických městech se daří těm druhům, které žerou velkou škálu potravy, jo, skoro cokoliv. Jo, jsou to právě třeba vrány domácí, jo, do jisté míry vrabec domácí, anebo majna hnědá, to je tam takový hodně typický pták. A konec konců mohli by to být i ti luňáci hnědí, ale těch jsme nezaznamenali až tolik přímo při těch sčítáních, což je zvláštní, možná na první pohled, ale to sčítání zkrátka bylo koncipované tak, že ti luňáci, kteří třeba kroužili někde v dálce, tak se tam nezapočítávali, takže bylo poněkud méně, ale i ti z tohohle mají spoustu výhod z toho bordelu tam prostě. No, takže tak, to je takový tyhle ty dvě věci, jo, a pak nám vyšlo teda, že ptákům vadí rušení motorovými vozidly, což dost pravděpodobně je způsobený tím, že dělají velký hluk a ptákům to dělá problémy s komunikací. Na to je taky celá řada studií, že ptákům prostě hluk docela vadí. Takže tak, krátce shrnu to zatím. Když se podívám na ty vaše výsledky a porovnám je třeba s tím, co už víme ze zbytku světa, z jiných třeba evropských nebo amerických měst, co nám to říká o té Indii, o tady těch tropech, krom toho, že tam je spousta odpadků, jsou tam nějaké jako výrazné rozdíly způsobené třeba i něčím jiným, než tím, jak právě vypadá ta sociální kultura a jaké jsou ty rozdíly v sociální kultuře tady a v Indii? No, to je teda hodně těžká otázka takhle, kterou ještě nemáme úplně vyřešenou, ani jsem se tím zatím nějak úplně hluboce nezabýval, ale já myslím, že hlavní rozdíl mezi tou Indií je to, co jsem trošku nakousnul na začátku, že prostě ti ptáci, nebo obecně ty ptačí společenstva tam se sestávají z jiných druhů, je tam třeba větší druhová diverzita, jo, než třeba v té Severní Americe, i když no,
asi o něco, jo, ale takhle jako zase, ať mě někdo nechytá za slovo, já jsem třeba v té Severní Americe nikdy nebyl, jo, znám nějaký studie o tamtud samozřejmě, ale jako myslím si, že přece jenom ta diverzita ptáků, kteří mohou do měst v Indii pronikat, je poněkud větší a prostě zkrátka jsou tam jiný druhy ptáků, no a to potom jako nám ukazuje zase nějaký nový věci oproti třeba těm evropským studiím nebo těm americkým, ale takhle jako ještě předčasný úplně z mé strany tady říkat nějaký svoje předpoklady, musíme to ještě, no vlastně ty všechny data jsme ještě nestihli zanalyzovat a tohle určitě je jedna z těch otázek, které si budeme klást, to porovnání s těmi jinými studiemi, ale zatím k tomu nemůžu říct úplně nějaký chápu, věci, abych tady neřekl něco. K čemu ale určitě nějaký věci říct můžeš, je to, jak jsi užil Indii krom toho samotného výzkumu, protože ty jsi tam měl docela hodně času, kdy jsi taky cestoval, navštěvoval si zajímavé ptačí lokality z tady toho ptáčkařského pohledu, protože ty jsi docela jako velký ptáčkář. Velký, no. Jo, tak já ptáčkaření miluju, to je prostě jako to, proč to dělám jako celou tu vědu, jako kdybych tohle úplně nezbožňoval, tak se k tomu životě nedostanu tady k tomu a pravděpodobně dělám úplně něco jiného. Takže samozřejmě kdykoliv byla možnost, tak jsem na nějaký ptáčkaření šel. Trošku víc času na to ptáčkaření čistý bylo při té první návštěvě, protože tam jsem trošku nadhodnotil to, jak dlouho mi potrvá ten pilotní průzkum těch měst, kde jsme chtěli ty ptáky sčítat. No a to jsem tam s kamarády, který jsem si tam buď udělal, nebo už jsem je znal, protože v Indii je velká komunita i mladých ptáčkařů a ptáčkařek, tak jsem se tam s nima docela spřátelil přes jednu univerzitu a s těma jsme vyráželi do terénu a viděli jsme tam fakt, jako jak jsem říkal, 298 druhů ptáků za ty 2 návštěvy. Úžasné věci, no a já vždycky říkám, kdokoliv máte šanci a máte rádi ptáky, tak do tropu se vydejte, protože to je úplně jiný svět a uvidíte tam ty druhy, o kterých třeba jste četli v knížkách a nikdy vás nenapadlo, že doopravdy uvidíte a třeba jako kdybych měl vypíchnout, tak třeba jsem viděl toho dvojzoborožce indického, jo, jestli se tak jmenuje, doufám, je to takový ten černobílý s žlutým zobákem, s tím obrovským štítem, no. Úplně úžasný zvíře, obrovský hlavně, jo, jako v ty zoo vidíte a tak vám to nedojde. A pak, když ho vidíte na tom stromě, jak tam požírá něco, tak to je úplně prostě obrovský zvíře, neskutečný a teďka jak on má ten hlas, který zní, jako když fouká prostě lokomotiva parní, tak to je jako úžasný. No a jako zkrátka to ptáčkaření je tam opravdu super, když odlídnete od některých těch negativ, co jsou spojený s tím, že třeba někam je těžší se dostat, trvá to díl, jo, s tím, že jsou tam poměrně velký výkyvy počasí, jak se může stát, že třeba se vám zavalí cesta. Já jsem říkal, že moje maximum, co jsem tam zašel, tak bylo, že jsem za 3,5 hodiny jsme ujeli 22 kilometrů, tak prostě protože tam byl sesuv na silnici a pouštěli to teda jedním pruhem, který byl částečně průjezdný a to bylo teda dost šílená cesta, ještě ve tmě, strašně pršelo a no tak. Si právě dokážu představit, že takovýhle věci, které tady třeba můžou být úplně jako jednoduchý dostat se a 30 km vedle, tam může být občas jaký docela velký problém. No jasně. Nějaké další takovéhle bizarní zážitky, nebo jaký byl třeba ten největší bizarní zážitek, který se ti tam takhle stál, co se ti tam takhle povedlo, na co doteď vzpomínáš? No, to já vzpomínám na hodně věcí, jako těch bizárů v té Indii zažijete opravdu hodně, ale teďka, když si vybavím třeba, když jsem byl v jednom hotelu a pak teda to bylo poprvé, pak se to stalo ještě párkrát, ale poprvé to byl největší bizár, že prostě vylezete z pokoje a tam na pohovce u výtahu spal nějaký pán prostě s vyvaleným břichem, prostě normálně na chodbě, v pohodě a vůbec se nechal rušit, no tak jsem říkal, tak dobrý, no tak to bylo takový bizár, no pak různě s těma zvířátkama, no co zažijete tam prostě v těch příkopech se na těch odpadcích živí naprosto šílený spektrum všeho možného od těch ptáků přes psy až po krávy, tak třeba divoký prasata tam normálně chodí, že jdete, normálně vedle vás čuníci, jako tam se tam válejí prostě ve škarpě, no tak to je taky, no a jako
jako bizárno, tak jako velký bizár byl, když třeba prostě mě pronásledovali při Diwali, když jsem se tam šel podívat, že jako to je obrovská věc pro Indy, když jsem se tam byl podívat jako po městě a tam mě pronásledovali několik kilometrů takový kluci prostě na kolech a furt se mě něco ptali. Plus teda velký bizár třeba jako právě jako ty nápisy různě na těch tuk-tucích, to jsou takový motorky, co tam používají prostě jako třeba moje oblíbený moto, co od té doby si pamatuju a používám tam jako love is life, but lover is not wife, no tak to jsou takový mota, co si můžete odvízt z indických ulic. Tak jo. Já myslím, že dřív, než se nám to tady úplně zvrhne k nějakým úplně jiným tématům, to můžeme takhle pomalu ukončit. Honzo, já ti teda moc děkuji za to, že jsi přišel a přeju ti, ať ti hodně hezký výsledky, které teď zpracováváš a ať pak třeba z těch výsledků vyčtete nějaký ještě zajímavější změny, než ty, o kterých si tady zatím dneska mluvil. Uvidíme. Díky moc za pozvání, bylo to prima. I když mají odpadky v ulicích na indické ptáky dost velký vliv, lidi je rozhodně do ulic jenom kvůli ptákům nehážou a většinu místních obyvatel tak ptáci vlastně vůbec nezajímají. Dost jiná situace je ale v Indonésii, kde naopak některé druhy ptáků zajímají lidi až moc. To má ale paradoxně dost zlé důsledky. Jen málo kde je chov vzácných druhů oblíbenější a z některých ptáků se pomalu staly symboly společenského postavení. Jak velký tenhle ilegální trh je, vlastně nikdo přesně neví. Je ale jasné, že se v posledních letech spolu s internetem dost zásadně mění a i když spolu s tím nejspíš i povrostl, alespoň se dá mnohem lépe zmapovat a na problém se tak dá lépe zaměřit. Nela Tesařová z České zemědělské univerzity proto sledovala desítky veřejných i neveřejných facebookových skupin a prošla přes 17 000 inzerátů nabízejících různé ptačí druhy. Právě na střeše ČSÚ jsem se s ní bavil o tom, co nejzásadnějšího se takhle povedlo zmapovat. Jaké jsou výsledky toho vašeho výzkumu? Co jste zjistili po tom, co si prošla tolik různých facebookových skupin a tolik různých inzerátů? Jo. No, já jsem našla necelých 17 000 ptáků za ty 2 roky toho monitoringu a je to opravdu jako zrnko v písku, jo? Těch ptáků, co se protočí vlastně během toho jako trhu v té tržní síti, tak je jako přes milion, jo? Vlastně možná už jako i skoro miliony a je to strašně špatně, jako ten rozsah toho je strašně špatně jako zmonitorovaný, protože jako vlastně není moc hybridních průzkumů, který by kombinovali vlastně ten monitoring dat z těch online sítí a pak vlastně na místě, jo, třeba v té Indonésii na těch trzích, tak vlastně to je asi ta alfa omega, jak vlastně scelit celý ten přehled, kolik těch ptáků vlastně je v tom oběhu. Takže to, co vlastně teď vy máte hotové, by mohla být nějaký dobrý základ k tomu, jít do té Indonésie a sledovat, co se konkrétně prodává za druhy na tržištích v nějakých těch regionech, ze kterých vy máte ty inzeráty a právě teď porovnat, jak to takhle pasuje do sebe. Určitě by toho stálo za to tam jet a přesně tohle udělat, protože vlastně přes ty sociální sítě tak ten výzkum je relativně jednoduchý, je relativně jako přístupný, může ho udělat, je levný, že? Nic za to jako neplatím. Ale právě ten terénní výzkum přímo na místě, tak je teda finančně dost náročnější a tam jsou úskalí v tom, že spoustu těch ptáků neprojde tím fyzickým trhem přímo jako až do té fáze, že se nabízí na tom trhu. Jo, že třeba například, když ten pták je odchycený teda v tom pralese, tak v této nové době vlastně už přímo spousta těch pytláků nebo obchodníků ho nabídne na tu sociální síť, jo, a má ho třeba doma, nebo ve svém jako nějakým kiosku a nejde s nima už na ten trh, takže spousta těch ptáků jako se na ty finální fyzické trhy nedostane. A na druhou stranu taky spousta těch ohrožených druhů jsou taková jako podpultovní prodej, jo? Že vlastně, když tam ten člověk přijde dělat ten průzkum a tou sčítací metodou, že vlastně tam přijdeš a sčítáš ty jednotlivý ptáky a druhy nabízený na tom trhu, tak spousta třeba těch ohrožených druhů, u kterých jako je ten prodej opravdu ilegální, že nevztahuje se na to ani jako žádná kvota, prostě 0 povolených jako ptáků k inzerci, tak ty lidi to mají jako pod pultem a jen tak se k tomu jako nedostaneš, no, k té informaci vlastně. Oni moc dobře jako vědí, kdo se tam pohybuje, ne za účelem koupy nebo prodeje, jo, takže oni jako ta sítě
ta sítě je hodně takhle propojená. No a nějaké z tady těch nejvíc ilegálních, nejvíc ohrožených druhů se právě objevují i v těch facebookových skupinách? Právě že všechny. Aha. Jo, Takže to, co by člověk normálně nemohl ani vidět na těch tržištích, tak na Facebooku se dá vidět úplně běžně, protože jak je to anonymní, tak se ti lidi nebojí to ukazovat takhle veřejně. Přesně tak, jako řekla bych, že i na těch fyzických trzích se dají vidět, záleží v jaké oblasti ten trh je, nebo například v jakém městě, jestli je to velkoměsto, nebo třeba nějaké menší, nebo vesnice, ale přesně jak jsi řekl, na těch sociálních sítích, tak tam není ten strach z toho postihu, jo. Prostě založíš si anonymní například profil, ty facebookové skupiny jsou uzavřené, takže tam opravdu jako schvalujou členství těm lidem. Já například, když jsem ty data sbírala, tak jsem si musela založit fakeový indonéský profil, jo, nejsem na těch fotografiích já, protože oni by hned poznali, že tam jako nejsem prostě za tímhle účelem, takže já jsem tam byla takový jako inkognito na špiona a přesně všechny jako my jsme měli 3 nebo 4 kriticky ohrožený druhy a na těch facebookových skupinách ten prodej byl opravdu rozsáhlý. Jo. Našla jsem od každého takového druhu řádově tisícovky jedinců, což například zmíním konkrétně třeba Mainu Rothschildovou, tak na IUCN na webu je například, nebo donedávna bylo, že se v přírodě vyskytuje třeba kolem 500 jedinců a já jsem jich našla přes 2000. Jo, takže otázka, jak moc jak moc je ten přehled o těch stavech volně žijících populacích. To je jedna z důležitých aspektů, které jsou potřeba díky těmto průzkumům zjistit. Jak moc ty populace jsou aktuální, ta jejich velikost a jak moc jsou ohrožený tím ilegálním trhem. Já chápu, že ty inzeráty, ty profily na online tržištích jsou ilegální a kvůli tomu je to i tolik využívané těmi překupníky, ale musím se ptát na to, proč s tím místní úřady a místní policie nic nedělají. Když tady v Česku budu chtít prodávat na Facebooku uran, tak za chvilku budu mít doma zásahovku. Protože se i přes tady ty sociální sítě dá přece jenom nějak zjistit, co to je za člověka. Tady k tomu nedochází vůbec? Tady se o to ta policie nezajímá? Nebo je toho prostě tolik, že se na to ani takhle zaměřit nedá? Rozdělím tvoji otázku do 2 takových jako aspektů. První teda je, že oni se hodně snaží, aby to například ty algoritmy Facebooku nenašly, že například i u nás vlastně je jako zakázáno třeba prodávat živá zvířata, inzerovat, jo, a ten Facebook ti to zablokuje sám. A v té Indonésii to je vlastně to též, že jo, ta síť, ten Facebook, a oni si dávají moc dobrý pozor, aby tam nenapsali prodávám tady loskutáka za tolik a tam. Oni se jako v průběhu toho průzkumu třeba našla, že oni mají takový kódy, jo, kódy lokalit, kódy názvu těch ptáků, nezmiňujou lokality, nezmiňujou peníze a když už třeba tu částku jako zmiňujou, tak přesně taky v nějakých jako neslovně nevím, 1 000 000 rupí, jo. Oni taky mají nějaké jako kódy označený, ten Facebook to jako nedetekuje, takže v rámci toho je to jako nevysledovatelný, pokud se na to jak přímo nezaměřuješ. A druhý aspekt, teda přímo konkrétně jako na místě v Indonésii, ty úředníci za prý nejsou tolik třeba jako vzdělaný v téhle oblasti, jo. Když by šli na ty trhy, tak nejsou tolik prozdělaný, jak ty druhy poznat, jo. Nemají tu zkušenost poznat toho kriticky ohrožený druh od nějakého druhu, na který se třeba ty kvóty nebo restrikce jako nestahujou. Pak druhá věc je korupce. Ta bohužel je v Indonésii nebo v celé této části Asie dost rozsáhlým problémem a i přesto, že třeba například Indonésie má dostatečnou legislativu pro nějaké postihy, tak ty samotné postihy jsou velmi nízké. Takže i přesto, že ty sankce nějaký jsou a hrozí těm obchodníkům nebo pytlákům, tak pro ně není dostatečnou hrozbou na to, aby přestali. Jo, ten ekonomický prostě... Myslím, to stále i finančně vyplatí, když mají jednou za měsíc zaplatit pokutu, ale na tom prodeji si stále vydělají 10krát tolik, tak to pro ně není přesně taková tak, hrozba. jako přesně ta hrozba té sankce, že musí něco zaplatit, tak je stále jako menší hrozbou než to, že by si jako přestali a přišli by o ten stálej příjem. V posledních letech teda čím dál tím víc jsou takový jako medializovaný. Indonésie sama se snaží jako trošku medializovat nějaký ty kauzy, kdy ty pytláci byli odsouzený. Hlavně co se týče například šelem, že, tygry a podobně, ale už i jako některý pytláky jako ptáků,
se podařilo jako odsoudit například na 2 roky vězení, což je v Indonésii hodně, jo, což je hodně jako úspěch, že se to dotáhlo do toho konce a je to takový jako exemplární trest, ale stále je to taková jako, když to řeknu naplno, ty lidi si z toho moc nic nedělají a v těch aktivitách stále pokračují. Takže. Jak to pak dopadá na divoké populace těchto zvířat, když jich třeba v těch pralesích už tolik nezbývá? Jak to dopadá? No. Třeba na ty majny, o kterých víme, že jich vlastně jako je v té volné přírodě jenom trošička, oproti tomu, s kolika z nich se obchoduje. To je právě to, že ten konkrétní číslo je potřeba znát. A je potřeba znát dřív, než už to přesáhne ten okraj, jo? Že ty studie, ty výzkumy je potřeba prostě zveřejňovat a publikovat dřív, než vlastně ty počty těch ptáků se sníží natolik, že už jako bude pozdě s tím něco udělat. A ta situace tady těch kriticky ohrožených populacích je opravdu strašná v tom, že vlastně čím ohroženější ten pták je, tak pokud ho někdo jako vlastní, tak tím větší má tu prestiž třeba, jo? Že prostě vlastníš kriticky ohroženého ptáka, nemá ho každej a ten pták je i dražší, je jako o dost víc dražší, takže ty vlastně jako vykazuješ to, že si ho můžeš dovolit, jo? Je tam ten sociální status, máš prostě lepší, tam to je hodně vlastně jako. Tak jak lidi v Česku jezdí na dálnici ve Ferrari, tak lidi v Indonésii ukazují, přesně jaké tak. mají fancy druhy doma schované. Jo, je to tak, vlastně ten sociální aspekt je tam hodně důležitý a nelze ho jako přehlížet, pokud bychom třeba chtěli udělat nějaký přísnější restrikce, jo, nebo nějaký tresty, nebo zabavování těch ptáků, nebo omezování jako tohodle hobby vlastně, tak to prostě jenom takhle radikálně udělat nejde, protože to je tak rozšířená tradice, že vlastně se na to musí trošku jinak nabídnout těm lidem prostě jako nějaký jiný způsoby a když se vrátím k těm kriticky ohroženým populacím, tak se musí jako jednat rychle, no, protože každým rokem těch ptáků ubývá víc a víc a oni se neustále z těch pralesů, z té volné přírody berou. Jsou jako pokusy o množení, jo, spousta těch obchodníků a takhle se snaží je množit, což by mohlo být jako jedna z alternativ, jak těm volně žijícím ptákům jako ulevit, ale stále to není tak jako rentabilní, nebo stále se jim to úplně tolik nevyplatí, než jít a znova si toho ptáka odchytit, pokud jim třeba umře, nebo ho jako znova prodají. Takže pro ty ohrožené druhy je to opravdu jako krize a zatím je to v nekonečný takový jako smyčce a no, je to. Jak by se dala tady ta krize teda vyřešit? Co by se těm lidem dalo nabídnout třeba celé té veřejnosti v Indonésii místo těch ptáků, aby si našli něco, co by třeba té přírodě tak moc neškodilo a přitom by jim to tady ty jejich potřeby v nějakém udržování prestiže stále takhle naplnilo? Tak za první, já si myslím, že není úplně realisticky možný jim najednou ten hobbychov těch ptáků zarazit. Jo? Ono, jak jsem řekla, je to fakt hodně hluboká tradice, prostě to ty potrvá kultury. třeba několik desítek let, než se to povede nějak změnit. No, při nejmenším. A já si myslím, že spíš jako momentálně by bylo samozřejmě zpřísnit třeba ty tresty a ty lidi více jako trestat, ale taky nabídnout například nějaký jako alternativní zdroje příjmu, jo? Protože tam my si musíme vlastně uvědomit, že ta síť celá tržní, tak má několik jako stupňů od těch jako místních lidí v těch vesnicích, těch pytláků, který ty ptáky teda jako osobně chytají, až po nějaký obchodníky právě na těch buď fyzických trzích nebo jako kamenných prodejnách někde v hlavním městě, ve velkých městech, kde už mají jako zdroje příjmu jako z této činnosti, ale ty pytláci přímo na místě, tak to je jako zdroj obživy, jo, pro ně, pro rodinu. Oni třeba zjistilo spousta lidí, že místo, aby třeba byli na políčku, jo, nějaký jako v zemědělství, tak prostě budou chytat ptáky a vyjde to na lepší, tak nabídnout těmto lidem jako nějakou alternativu. Například už nějaký projekty tím jako uspěly změnit ty pytláky v rangery, jo? Například platit je, mít jako v rámci nějaký neziskovky nebo záchranný jako organizace, tak je zaměstnat jako rangery, aby naopak jako hlídali ten obchod. A
hlavně taky samozřejmě nějaké jako zvyšování toho povědomí o té problematice. Obecně vzdělávání asi si myslím, všech že bude nejmladších lidí v tady těch oblastech, protože když oni doma uvidí, že je hrozně hustý mít tam vystaveného nějakého luskutáka, tak si to budou myslet celý život. Přesně, jak myslím, že ta vzdělanost těch obyvatel nebo vlastně těch místních bude jako alfa omega toho problému, protože vlastně na těch lidech ten problém bude stavět, jo? Jestli se vyřeší, jestli se pohne k dobrýmu nebo ke špatnému. Oni ty ptáky mají jako hodně rádi, jo, to prostě akorát... Tak jak my jsme zvyklí na to, že se chovají morčata, tak oni jsou zvyklí na úplně jiné druhy? Taky, ale oni ty ptáky mají jako rádi, jo, to oni jim jako nechtějí dělat nic špatného v rámci toho hobbychovu, akorát prostě nemají ponětí o tom, že ten les mají hned jako za zády, za domem a nemají ponětí o tom, že vlastně těch ptáků zbývá tak málo, jo, že prostě, že jsou tak ohrožený a pokud teda si toho jsou vědomi, tak změnit ten pohled na to, že když máte toho ohroženého ptáka doma, že teda jste někdo jako lepší, jo, máte ten sociální status prostě jako výraznější, tak změnit to povědomí, že vlastně ten overconsuming, nebo jak to říct, jo, prostě, že není potřeba prostě těch ptáků takhle jako brát z té divočiny tolik, no. Ale je to hodně komplexní problém, kde klíčový bude hodně jako kooperace těch jednotlivých složek v té Indonésii, jo? Ať už jako nějakých zákonodárných složek, nějakých ochranářských jako organizací, těch aktivit, tak i ten přístup k té veřejnosti, který to vlastně ve finále ovlivní nejvíc. No. Je to hodně těžká práce do budoucna a nechci mít růžový brýle, jako hodně, myslím si, že několika jako druhů ptáků se to bude možná až jako kriticky týkat, jestli se jako s tím hodně rychle něco neudělá, no. Ale staví se to na indonéských obyvatelích, takže můžeme doufat, že to pojetí nebo vlastně to povědomí o tady té krizi se nějak jako zlepší, no. Co nejdříve. Tou edukací vlastně, myslím si, že to je alfa omega toho. Nejde podle mě hned zastavit tu činnost, jo, prostě jako legislativně ji omezit. Ty už vlastně se bavíme o ilegálním prodeji, ty lidi už si tu cestu našli, jo, očividně to není pro ně překážkou, takže jako teď nabídnout něco, co vlastně lze. Budeme doufat, že se něco takového povede nabídnout a že se tam ta situace stále bude zlepšovat a že ty druhy, u kterých třeba teď hrozí, že by mohly časem vymizet, nakonec snad doufejme nevymizí. Já ti moc děkuju, že jsi nám řekla, jak to teda s ptáky v Indonésii vypadá a i když z toho nakonec teda nemám úplně veselou náladu, tak snad se to časem bude nějak lepšit. Přesně tak, doufám také. Děkuji za příležitost tady říct něco o tomhle hodně podle mě důležitém tématu, nejenom v rámci Indonésie, ale celosvětového měřítka. A důležitým tématem je ochrana přírody stále i u nás v Česku. Jak jsem říkal na začátku, pokud budou schváleny některé změny zákona o ochraně přírody, hrozí našim národním parkům dost nehezké věci. Změny ale stále ještě neprošly a pořád se s tím tak dá něco dělat. Můžete připojit svůj podpis k výzvě Divočina na beton, anebo rovnou napsat e-mail svým poslancům a senátorům, kteří budou o novele hlasovat. Podrobnosti o problému najdete na webu téhle výzvy, odkaz máme v popisku podcastu. To je z dnešního Zobáku všechno, těším se na vás příště.